Hele, a už máme... Ne, to nedělej! Fule, to jste viděl. A už máme tu reportáž? Už tam byla ta reportáž? Ne, ona bude, pojď si sednout a pak to bude v puse. Ty vole. Kdyby on jí přišel ve zdi, tak je o dvě kila lehčí. Ne, ne, ne. Já mám pediatrický problém. A pojď si se mnou. Dobrá.